Já vás všechny zdravím, je tady den číslo 6. Normálně už to ani nechápu, už mi to přijde úplně normální, že musím vždycky natočit video a pak ještě se stříhat. No a dneska to bude ve stylu Q&A. A na Instagramu jsem nahazoval, že mi můžete pokládat otázky a já na ně odpovím, takže se na to jdeme mrknout, co jste mi posílali za věci. Q&A. 7x7 vlog. Den číslo 6. No, první otázka mě trošku hnedka pobavila, co máš na sobě za boty. Tak vám je ukážu. To model Sultan, je to od Etnisu a podle mě to jsou asi nejlepší boty, které jsem kdy měl na chození. Vypadají takhle, jsou nepromokavý, jsou zateplený a jsou strašně pohodlný. Totální strop. Druhá otázka je taky o botech. A týpek mi tady píše, jaké jsou nejlepší boty, které si kdy měl? To je docela vtipný. No, na to chození jsem teďka říkal tyhle ty sultány. A jinak na skejtování mě opravdu baví nejvíc mě baví vlastně fakt Etnisy, protože mají tu michelinskou podrážku a jsou prostě fakt super na skejtování. Zkoušel jsem různé boty, vlastně když jsem skončil u Vansu, tak jsem zkoušel i Nike a tak a prostě nějak mi to jakoby vůbec úplně nesedělo. A u toho Etnisu jsem opravdu spokojený, že ta bota prostě má takový tvar, který potřebuje a dá se v tom skvěle skejtovat a prostě mi to sedí. Mají i různý typy bot, že vlastně máte třeba score botu, která je taková jako nižší hodně, no ale pak máte vlastně jako mezistupeň, to jsou víry, no a pak máte třeba Josliny. A Josliny vlastně jsem ze začátku tak nějak úplně jako nechtěl skejtovat, no a jakmile jsem se na ně zvyknul, tak na ně nedám dopustit. To jsou podle mě nejlepší boty na skate, BRO, nejsou lepší boty. Další otázka. Plánuješ více soutěží, plánuješ do soutěží zapojovat i fanoušky? To úplně nějak nerozumím té otázce, jelikož když máte soutěž, tak samozřejmě fanoušci soutěžejí o nějakou tu konkrétní věc, takže jsou zapojen do té soutěže. Nikdy nestárnoucí otázka. Já už se tomu musím smát. Jaký je tvůj nejlepší trik? Vysvětlím to znovu a opět. Já si nemyslím, že bych měl nějaký jako nejlepší trik. Pro mě nejlepší trik je ten, na kterém vždycky jako nějakou chvíli jako makám a pak ho udělám. Takže hrozně dlouho jsem přemýšlel o tom udělat dolů na railu prostě double flip backside lip slide a nakonec se mi to povedlo, takže to byl jakoby podle mě zatím jeden z takových triků, který byl super, nad kterým jsem hodně dlouho přemýšlel. No a teďka vlastně mluvím už nějakou delší dobu zase o tom, že bych chtěl udělat nollý flip crooked, nollý flip ven. Takže na tom pracuju a až to udělám, tak to bude ten nejlepší trik. Až udělám nollý flip crooked, nollý flip ven, tak budu dělat zase jiné věci. Prostě mě to baví vždycky něco vymyslet, pak to udělat a pak se zase posunovat dál, protože prostě o tom skateboarding je vždycky vlastně něco udělat a pak zkoušet zase něco nového. Kam já vždycky potřebuji zase vymýšlet něco nového a dělat zase nějaký jiné triky. Respektive nové triky a zase se prostě někam posunovat. Já totiž celkově se potřebuji jako někam posunovat, protože jakmile stojím, tak mi to přijde, že stagnuju a musím prostě furt něco vytvářet nového. Stejně jako vlog 7x7. Jak dlouho máš v plánu skejtovat? Já mám v plánu dělat co nejdíl to, co mě baví, což znamená, že mě baví skateboarding, spoustu věcí jsem tomu přizpůsobil a doufám, že to budu dělat, dokud tady budu na tomhle světě, protože si nedokážu představit, že bych asi jako neskejtoval. Chvilku jsem to měl, vlastně když jsem měl zlomenou nohu, měl jsem otevřenou zlomeninu hlavně lítkový kosti na pravý noze, když mi sejmul týpek na kole, už jsem to říkal milionkrát, ale nemohl jsem skejtovat nějakou dobu a zkoušel jsem spoustu jako věcí, a mě prostě nic nebaví tak jako skateboarding. Skateboarding je prostě nejlepší. The best. Jak jsi přišel na skateboarding a proč jsi začal jezdit? To je docela vtipný. Já teďka tady sedím vlastně nad místem, kde jsem vlastně začínal skateovat. Je tady pode mnou skatepark Ohradní. Nebo respektive byl tady skatepark Ohradní. Kluci tady lokálové. Tak dřív tady postavili vlastně na plácku dřevěný skatepark. Udělali tady pyramidu, byly tady bedny, dvoupaletová, trojpaletová, byly tady raily, bylo tady všechno možné a já jsem se vlastně sem chodil koukat a pak jsem postupně začal skateovat, protože se mi to strašně líbilo a prostě jsem to musel dělat. A
A pak jsem prostě chodil skateovat non-stop a vlastně tady jsem strávil strašně moc svýho času a strašně mě to tady bavilo. Je to pro mě hrozně posvátné místo. Mám tady novýho feláka. The Dogo. Ako dlho skateuješ? Ukážeš tam někdy tvůj skate? Já si myslím, že skate ukazuju poměrně často. Vidíte ho ve všech videích. A jak dlouho jezdím? Jezdím od roku 2001, což znamená, že je to momentálně už 19 let. Samozřejmě s nějakýma přestávkama, respektive přestávkou třeba zranění, když jsem měl. Ale jinak je to 19 let, co jezdím na skateu. Jak dlouho jsi jezdil, než přišli nějací sponzoři? Ty brďo, přemýšlím. Vlastně jsem prvního sponzora získal tady na tom skateparku. A byl to Warren Dam Company, to byla moje první značka, za kterou jsem jezdil. Byla to značka jednoho kámoše, kterýmu se říká Maso. A byl jsem strašně rád, zase bylo to oblečení a byl jsem z toho strašně nadšený, úplně sen. A myslím si, že jako není úplně dobrý, když vlastně jezdíte na skateu a jezdíte prostě jenom kvůli tomu, že byste třeba chtěli sponzora. Myslím si, že je určitě dobrý jezdit na skateu kvůli tomu, že vás to baví. A když vás to baví a prostě pak na tom makáte a snažíte se dělat co nejlepší triky, tak ten sponzoring potom jako ruku v ruce přijde sám od sebe. Takže si myslím, že rozhodně jako nedělejte věci jenom kvůli tomu, abyste získali sponzora, spíš jako se tím bavte a ono to pak přijde, protože je takový přirozenější a rozhodně vám to bude víc sedět. Jak dlouho se lidi průměrně učí kino? Je normálně otázka, na kterou asi úplně nemám odpověď, protože každý to má samozřejmě individuální. Někdo prostě to kino udělá hned, mě to trvalo asi tak měsíc, myslím, než jsem to udělal. A nejvíc na tom bylo, že vlastně ještě můj jeden z nejlepších kámošů Tomáš Weiman, tak který je zároveň teď momentálně trenérem reprezentace, tak on vlastně udělal kickflip dřív než já, mě to strašně jako štvalo, že to prostě nemůžu udělat. A pak vlastně, když jsem udělal kickflip, tak jsem i v ten stejný den jako hnedka pokus na to, opravdu to bylo za sebou, back to back, tak jsem udělal i heelflip, takže jsem udělal kickflip i heelflip v jeden den. A doteď si to pamatuju, byl jsem normálně nejšťastnější na celém světě. Já jsem běhal dokola, úplně jsem řval a byl jsem z toho tak strašně nadšený. A vlastně myslím si, že tenkrát jsem objevil to největší kouzlo skateboardingu a od té doby už mě to prostě nepustilo. Protože ten pocit, kdy vlastně uděláte ten kickflip, ten skate se vám protočí, dopadnete zpátky na to, mně to přišlo jak nějaký kouzlo, prostě jak nějaký super schopnosti, bylo to prostě úplně neuvěřitelné. Největší fail byl to, když mě vlastně srazil na štvanici jeden týpek na kole a měl jsem otevřenou zlomeninu holení a lýtkový kosti a vypadalo to potom, protože se mi dostal zlatý stafilokok do té rány a vypadalo to, že mi amputou nohu, ale naštěstí jsem se z toho dostal, no. Nebylo to úplně slunečné období. Nebo respektive takhle, slunečné období bylo, protože byl zrovna hrozně nádherný podzim a já ležel v nemocnici a pak doma se zlomenou nohou, no. A ještě to vypadalo, že prostě o ní přijdu, takže to nebylo úplně šťastný. Ale nakonec to dopadlo dobře, mám obě nohy, skateu, jsem šťastný a to si myslím, že je největší výhra na tom všem. Tak jo, já myslím, že těch otázek už dneska bylo dost. Děkuju vám za to, že jste mě posílali. Doufám, že jsem odpověděl na všechno, co jste potřebovali a uděláme zase určitě příště nějaký Q&A, protože si myslím, že je to docela sranda a je to docela zábavné na to odpovídat. Dneska už mi nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Sledujte tenhle ten kanál a sledujte mě na Instagramu. No a mějte se nejlíp. Jestli nejlíp, tak aspoň dobře. Zatím čau.